požádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, rychlík číslo 661 Rožmberk, linky R11 ze směru Plzeň hlavní nádraží přijede. Vlak dále pokračuje ve směru Jihlava, pravidelný odjezd 10 hodin 13 minut. Žádáme cestující, aby dbali své osobní bezpečnosti. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, rychlík číslo 661 Rožmberk, linky R11 ze směru Plzeň hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Jihlava, přijíždí. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou výjíždí vlak. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 8352 ze směru Jihlava přijede na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Havlíčkův Brod, pravidelný odjezd 10 hodin 18 minut. Žádáme cestující, aby dbali své osobní bezpečnosti. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 8352 ze směru Jihlava, který dále pokračuje ve směru Havlíčkův Brod, přijíždí. Na třetí kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou výjíždí vlak. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, spěšný vlak číslo 1907 ze směru Havlíčkův Brod přijede na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Slavonice. Pravidelný odjezd 10 hodin 31 minutu. Žádáme cestující, aby dbali své osobní bezpečnosti. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, spěšný vlak číslo 1907 ze směru Havlíčkův Brod, který dále pokračuje ve směru Slavonice, přijíždí. Na třetí kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou výjíždí vlak. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 18413 ze směru Jihlava přijede. Vlak dále pokračuje ve směru Obratan a Tábor. Pravidelný odjezd 10 hodin 41 minutu. Žádáme cestující, aby dbali své osobní bezpečnosti. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 18413 ze směru Jihlava, který dále pokračuje ve směru Tábor, přijíždí. Na třetí kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou výjíždí vlak.